Dobré odpoledne, hezký podvečer z Prahy Východ, konkrétně ze Zdib. Vítám vás u živého vysílání webináře projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dnešním webinářem projektu SIPO nás provede garantka předškolního vzdělávání Národního pedagogického institutu České republiky Anna Splavcová. Dobré odpoledne. Dobrý den. My se u webinářů potkáváme pravidelně, vy jste také autorkou odborné literatury a v rámci vaší činnosti v Národním pedagogickém institutu a v projektu SIPO vznikly také metodické příručky právě pro pedagogy předškolního a prvostupňového vzdělávání. My jsme si je v minulosti už představovali, možná by si zasloužil dnešní díl i krátkou rekapitulaci toho, co už proběhlo, jestli můžu poprosit. Určitě, pokud se týká projektu SIPO, Národního kabinetu projektu SIPO a metodických příruček, které vznikly v loňském roce, tak je to metodická příručka pro podporu digitálních kompetencí dětí a žáků, která je určená především učitelům v mateřských školách, ale mohou z ní významně čerpat i učitelé elementaristé, ne obráceně, pardon. Původně vznikla kvůli elementaristům nebo kvůli učitelům prvního stupně, ale mohou ji využít i učitelé v mateřských školách, protože je tam vlastně všechno i pro mateřské školy. No a pak druhá metodická příručka, která vznikla, a to je metodická příručka k pedagogické diagnostice, tak ta je právě určená přednostně učitelům v mateřských školách, ale mohou z ní čerpat i elementaristé. Takže promiňte, to chyba v Matrixu, ale vznikly tady dvě metodické příručky a na práci vlastně obojího typu se pokračuje i v letošním roce. Ta metodická příručka k digitálním kompetencím bude, na té pracujeme i v letošním roce prostřednictvím projektu SIPO a Národního kabinetu. Vlastně ve stejném složení, v jakém se v loni ta práce začala, tak se to letos bude dokončovat, nebo už se na tom pracuje. A co se týká té pedagogické diagnostiky, tak tam tedy v loni vznikla ta příručka taková úvodní a v letošním roce jsme to převzali jako kmenovou činnost Národního pedagogického institutu a také v té činnosti pokračujeme a můžou se kolegyně a kolegové těšit na pokračování té příručky, které ovšem si nepředstavujte jako brožuru plnou informací, ale bude to soubor videí, které budou popsány a prostřednictvím kterých vlastně popíšeme a zároveň ukážeme některé náležitosti pedagogického diagnostikování a s tím souvisejících činností, jako třeba hodnocení, sebehodnocení dětí, spolupráce s rodinou, tak. Takže na to se ostatně jedna ta příručka je v interaktivním formátu, takže v moderním, uživatelsky přívětivém, perfektní. Já vám děkuji za stručnou rekapitulaci. Když se dostaneme k tomu dnešku, zaměříme se na adaptační proces dítěte v mateřské škole. Nejen z pohledu právě toho malého dítěte, nebo pedagoga, ale také rodiče. Jak můžou třeba pedagogové pomoci rodičům v této mnohdy velmi složité situaci? Pojďte nás navnadit do dnešního webináře třeba jedním příkladem. No tak právě doufám, že na to najdeme odpověď právě v tom dnešním webináři, ale v každém případě je to o tom, že bychom si měli být vědomi toho, že jsme pro rodiče partner, důležitý partner a já jsem si jednak ve své praxi a teď třeba i vlastně zase ve výzkumu, který jsem dělala v disertační práci, tak jsem si potvrdila, že rodiče nám věří, rodiče nám důvěřují a vlastně svěřují nám svoje děti s pocitem, že jsou u nás dobrých rukou. A my tomu můžeme tedy velmi prospět a pomoci tím, když vlastně v tom budeme svým jednáním, přístupem utvrzovat a když jim to vlastně potvrdíme, že to tak je. To by byl perfektní titulek k článku právě ke dnešnímu webináři, takže děkuji i za tato slova, děkuji za vaši činnost, prosím o nasdílení prezentace, předávám slovo. Loučím se za Národní pedagogický institut České republiky i projekt SIPO. Takže ještě jednou dobrý den i za mě, vítám vás, těším se na tu přibližně hodinku s vámi a dnes jsme se opravdu sešli ohledně adaptačního procesu dítěte v mateřské škole a dali jsme tomu webinář takový jemný podtitul Jak si zvyknout bez maminky, tedy abychom právě dítěti usnadnili ten vstup. Ale ono to, když chceme dítěti usnadnit vstup do mateřské školy, tak je právě o tom hodně uklidnit tu maminku. Takže hodně něco si o tom povíme. V první chvíli bych
pár minutách se věnovala tomu, jak vlastně máme ukotvenou adaptaci a vstup dítěte do mateřské školy v právních předpisech, ale to jenom tak letem světem, protože ten čas není, je drahý. A potom tedy se podíváme na to, jak máme popsáno v rámcovém vzdělávacím programu pro předškolní vzdělávání, podmínky vzdělávání. A já jsem se snažila tam vlastně ukázat to, co směřuje k adaptačnímu období, k adaptačnímu procesu a co tedy vlastně nám, učitelům v mateřské škole, vyplývá přímo z tohoto dokumentu. A nebyl by to webinář o adaptaci dítěte, kdybychom nezmínili psychické potřeby dětí, jeho rodinu, no a pak vlastně ten vlastní průběh adaptace, její možnosti a roli mateřské školy. Takže to je asi tak ode mě, co bych dneska vám chtěla přinést. Důležitou změnou pro nás byla novela školského zákona, protože jestliže se budeme bavit o adaptaci dítěte, to znamená, jedná se o dobu, kdy dítě vstupuje do mateřské školy, a mnoho z vás, ne-li všichni, víte, že vlastně v předchozím období do roku 2016 jsme neměli spodní věkovou hranici pro přijetí dítěte do mateřské školy a mnohdy nám to činilo velké potíže. A teď tedy v podstatě od roku 2016 se nám paragraf 34 po částech upravoval a s účinností od 1. září 2020 je tam, věřme, že na dlouhou dobu konečná verze jeho znění. A sice, že v paragrafu 34 školského zákona je uvedeno, že předškolní vzdělávání se organizuje pro děti od 2 do zpravidla 6 let. To znamená, že opravdu nesmíme přijmout předškolnímu vzdělávání dítě, které nedovršilo 2 roky věku. To znamená, nemůžeme přijmout dítě, které nemělo ještě 2. narozeniny. A to ani v případě, že bychom se domluvili s rodiči, že to dítě ve skutečnosti nastoupí až někdy později v průběhu školního roku. To prostě nelze, to je obcházení zákona. A můžete, protože nikdo v mateřské škole nezakazuje přijímat dítě v průběhu školního roku, takže pokud budete mít volnou kapacitu, tak můžete to dítě přijmout v průběhu školního roku v okamžiku, kdy právě těch 2 let dovrší, ale do té doby ne. No a pak je tam 2. věta, která je pro nás velmi a velmi důležitá, a sice, že dítě mladší 3 let nemá na přijetí do mateřské školy právní nárok. A to pro nás znamená, že bychom... Pro mě to je taková věta, která vlastně může vám, učitelům, dávat klid, protože nejste nikým a ničím nuceni, abyste děti mladší 3 let přijímali. Ale zároveň tam, kde je přijímáte a kde je chcete přijímat, tak vlastně by to mělo sloužit k zamyšlení nad tím, že mám opravdu ty podmínky pro děti mladší 3 let, opravdu si mohu dovolit je přijmout, nebude to na újmu, ať už těm dalším dětem, nebo i těmto dětem, mám pro ně dostatek personálu a dalších podmínek a tak. Takže opravdu by nemělo docházet přijímání dětí mladších 3 let tam, kde na to podmínky nemáte. No a v souvislosti s dětmi mladšími 3 let ještě zmíním 2 vyhlášky. Jedna je vyhláška o předškolním vzdělávání, vyhláška číslo 14, kde tedy máme 2 paragrafy, které nám určují snižování počtu dětí ve třídě, a sice v paragrafu 5 je už od roku 2016 uvedeno, že se snižuje počet dětí na učitele mimo místo poskytování vzdělávání, to znamená, když jdete s dětma třeba na procházku, nebo kdybyste se rozhodli, nedej bože, s nimi jet někam na výlet, tak jestliže máte ty děti mladší 3 let, tak se snižuje počet dětí na učitele. Na druhé straně opravdu, a myslím, že se o tom budu zmiňovat, nebo mám to, myslím, někde ve těch slidech vzaději, že pokud máme děti mladší 3 let, tak určitě by naším cílem nemělo být právě jezdit na výlety a chodit někam do nějakých vzdálených destinací. Plně se vystačíme s naší školní zahradou. A v 2. paragrafu, paragrafu 2, je s účinností právě od září 2000, kdy nabyla účinnosti i ta novela toho školského zákona,
tak máme snižování počtu dětí ve třídě. Takže už v tuto chvíli to jistě víte, já to jen tak připomínám, že pakliže přijímáte dítě mladší 3 let, tak se snižuje za každé takové dítě počet dětí ve třídě o 2, maximálně o 6. To znamená, z toho maximálního počtu, který určuje vyhláška, což je 24 dětí, tak vy se v případě, že máte děti mladší 3 let, můžete dostat na počet 18 dětí ve třídě. Je to jedna z důležitých podmínek, ne ovšem jediná, pro to, abyste přijímali 2leté děti do mateřské školy. No a pak tedy, jestliže máte děti mladší 3 let, tak je takový evergreen, který stále připomínám a stále si to nechávají mateřské školy vytknout od hygieny, od kontroly. Ve vyhlášce 410 z roku 2005 sbírky o hygienických požadavcích je požadavek, pokud máte ve své mateřské škole děti mladší 3 let, máte povinnost mít odpadkový koš na pleny, což je nášlapný koš s víkem, který je označen, že do něj patří jenom pleny a nesmí se do něj dávat žádný jiný odpad. A jste povinni mít přebalovací pud, respektive jednorázové přebalovací podložky. Nemusíte v tuto chvíli pořizovat ten velký kus nábytku, který by vám mnohdy v mateřských školách velmi překážel. Stačí ten balík jednorázových podložek. Jestliže ani jedno z těch dětí mladších 3 let, které byste ve své mateřské škole měli, nenosí pleny, to znamená už používají toaletu, tak tyto věci nemusíte mít někde v rámci třídy nebo hygienického zázemí třídy, ale můžete je mít někde ve skladu, někde v nějakém kumbálku uklizené, ale když vám přijde kontrola z hygieny, tak vlastně jim to můžete ukázat a říct, jo, tady my to máme připravený pro případ, že by některé dítě pleny mělo. Tak to je z těchto právních předpisů. No a pak tedy můžeme plynule přejít k rámcovému vzdělávacímu programu pro předškolní vzdělávání. Protože já, když jsem se připravovala na dnešek, tak jsem si říkala, no, že ono nám vlastně spousta těch věcí vyplývá už jenom z toho, když dobře známe rámcový vzdělávací program a řídíme se jim. Takže se tak připomeneme z těch podmínek, z té kapitoly 7 o podmínkách předškolního vzdělávání, co se tedy vlastně vztahuje k těm dětem na hranici přijetí, to znamená dětem, které se adaptují. Určitě potřebujeme mít zajištěny věcné podmínky a to znamená tedy, aby ty prostory a to vybavení bylo pro ty děti vstřícné, aby bylo pro ně i třeba svým nejenom vzhledem, ale funkčností, velikostí bylo přiměřené jejich vzrůstu a jejich potřebám a možnostem, aby to prostředí bylo přístupné dětem i k rodičům. No a taky nesmíme zapomínat na vhodné pomůcky. Takže zase přiměřeně a adekvátně věku dětí, které přijímáme, tak potřebujeme mít to vybavení ve třídě. Tady na těch fotografiích jsem zase ukázala pár takových základních věcí, které věřím, že v téměř každé mateřské škole jsou. To, co možná ještě všude není, ale budu ráda, když bude ve více a více mateřských školách, tak je nějaký takovýhle čtenářský koutek, kde mají děti jednoduchou knihovničku, ve které je jenom pár titulů a mohou tam děti krásně vidět ty tituly a přímo je to láká k tomu, aby knížku vzali do ruky a četli si. No a pak samozřejmě různé pomůcky k rozvoji jemné motoriky, koordinaci ruky, oka, rozvoji nějaké prostorové a představivosti, orientaci v ploše a prostoru. Takže a určitě by těch obrázků tady mohlo být daleko více a chtěla jsem tím poukázat na tu různorodost materiálu a pomůcek v mateřských školách. Další důležitou podmínkou je životospráva. A v rámcovém vzdělávacím programu je vždycky u každé té podmínky těch bodů daleko více, ale já jsem z toho opravdu vybrala to, co se vztahuje, anebo co má význam právě pro ty děti v době, kdy se adaptují. Tak určitě stravování a pitný režim, to je něco, co nastavujeme vlastně dítěti
už od počátku jeho docházky. A tam tedy jako mnohdy třeba rodiče ještě mají tu ne úplně dobrou zkušenost z mateřské školy, kdy třeba byli různě nuceni do jídla, kdy museli dojídat jídlo, kdy prostě byly úplně striktní pravidla třeba pro udržování klidu při jídle. A to jsou věci, které vlastně dneska už jsme se posunuli a máme je jinak a víme, že to není úplně to nutné, co od dítěte máme očekávat. Naší povinností je předkládat dítěti pestrou a vyváženou stravu, ale rozhodně není naší povinností a skoro bych řekla spíš, že to nesmíme dělat, tedy nutit dítě do jídla jakýmkoliv způsobem vlastně ho manipulovat do toho, aby jedlo nebo pilo něco, co nechce, co mu nechutná. Když budeme chtít děti motivovat, tak k tomu určitě příležitosti najdeme, ale ta motivace je jiná než právě tím přinucováním dětí. A já věřím a vím, že už se tak děje velmi málo kde, že už jsou to spíše ojedinělé příklady, takže za to vám všem moc děkuju. Co určitě děti potřebují, tak je pravidelný rytmus a řád. Když mluvím s vámi jako s učiteli mateřských škol, tak se právě často bavíme o tom, že dětem chybí pravidla, chybí jim pravidelnosti, nějaké rituály, opakování některých dějů. A právě mateřská škola jim toto může a měla by dávat a dává ten pocit bezpečí a jistoty v těch pravidelnostech a v tom, že se mohou spolehnout, že toto bude a toto bude a to bude následovat. A to je jeden třeba z bodů, na který bych ráda upozornila i právě s ohledem na rodiče, protože rodiče mnohdy vlastně toto podceňují, ale není to z toho důvodu, že by neměli zájem o své děti nebo že by je měli méně rádi než rodiče dříve, ale zkrátka za těmi povinnostmi a za těmi pravidly vidí rodiče dost často spíše omezování než nějakou dobrou vůli vůči dítěti. A vlastně si vůbec neuvědomují, že proto, aby to dítě se cítilo dobře, bezpečně, tak naopak ten řád a tu pravidelnost potřebuje. A my můžeme být tedy tím, kdo toto rodičům sdělí, kdo na toto rodiče upozorní, kdo jim to připomene. Já to vždycky rodičům ráda připomínala na večerníčku, protože dnešní rodiče ještě vyrostly na večerníčcích. Večerníček sice je pořád vysílán, ale už zdaleka neplní v rodinách tu funkci, kterou plnil dřív. Ale může se tak stát, jestliže my to rodičům doporučíme, tak ať už to bude večerníček nebo nějaká jiná pohádka nebo jiný pevný bod, na který se můžeme spolehnout, tak to bude určitě fajn. Ten večerníček měl v sobě tu výhodu, že to byla pohádka, která byla krátká, to znamená i menší děti zpravidla tu pohádku vlastně celou zhlédly. No a tím, že to bylo v televizi, kdy dříve dnešní technologie nám umožňují si programy různě vracet, ale dříve tu možnost jsme neměli. To znamená, musel se tam vlastně opravdu hlídat ten čas, aby nám ten večerníček neutekl, abychom ho stihli, abychom ho viděli a děti už si to pak sami kontrolovali, kdy už bude ten večerníček a v podstatě od toho se pak krásně časově odvíjela ta časová osa toho, co po večerníčku následuje, že tedy po večerníčku se jdeme najíst, umýt, vyčistit zuby a tak. Takže tohle to, když rodičům připomeneme a upozorníme na to, že to není jenom prvoplánově podívat se na pohádku, ale že to má právě pro to dítě ten význam v tom objevování souvislostí a v té návaznosti. Aha, a po večerníčku bude tohle a pak tohle a pak to. Tak to je pro ty rodiče mnohdy vlastně objevné, ač nám to připadá. A my to mnohdy ani těm rodičům neřekneme, protože nám to připadá tak naprosto samozřejmé, že nás nenapadne, že by to rodiče mohli nevědět, ale věřte tomu, že neví. A my jsme s kolegou
se kterým jsem teď v posledních asi 6 letech spolupracovala v jednom projektu, tak jsme na jakoukoliv naší otázku nebo na jakoukoliv naší větu, kdy někdo z nás řekl, já si myslím, tak jsme řekli, no když si to jenom myslíš, tak to tak není, protože dokavať to nevím, dokavať se na to nezeptám, tak to nevím a je to vlastně irelevantní, protože myslet znamená nic nevědět. Takže vás vlastně tímto vyzývám, prosím, žádám, nebojte se o tom s rodiči mluvit, i když máte pocit, že to je banalita, že to je něco, co rodič už přece dávno ví, protože neví. No a pak je teda v rámcovém vzdělávacím programu uvedena další věc, která souvisí s tím rytmem a řádem, a sice, že učitel má dbát na individuální potřeby dítěte, v jeho aktivitě, odpočinku, případně spánku. To znamená, že jestliže vidíme, že dítě je unavené, tak mu necháme ten čas na to, aby si někde v koutku prostě zalezlo a tam si něco hrálo samo, nebo jen tak hledělo, nemusí vlastně vyvíjet vůbec žádnou aktivitu, i si může třeba jako polehávat, ale těm dětem stačí, dětem předškolního věku a obzvláště třeba dětem raného věku, opravdu stačí chvilička, oni se za chvíli zase znova zapojí, ale tuto možnost by dostat měli. To znamená, že nenutíme nikdy všechny děti prostě do té aktivity, že teď tady zrovna toto děláme a toto budeme dělat. No a samozřejmě s tím souvisí i polední odpočinek, kdy zejména děti kolem toho třetího roku, ještě i ve 4 letech, dost často opravdu po tom obědě potřebují i spánek, nejenom odpočinek, ale i spánek. Děti 5 leté už pak často ne, ale tam můžeme ten polední odpočinek vlastně zkrátit a potom nabídnout dětem jiné klidové činnosti nebo činnosti takové, které zase neomezí ty ostatní děti, které odpočívat a spát potřebují. Že děti nenutíme do spánku, tak to víme určitě také. No, nejvíce jsem toho našla opravdu v části věnované psychosociálním podmínkám, taky vidíte, že tady těch bodů je hodně, protože jednak se tam někde mluví explicitně o adaptaci a druhak i ty další body vlastně se hodně vztahují k době adaptace, nebo samozřejmě mají význam po celou dobu pobytu dítěte v mateřské škole, ale nesmíme opomíjet právě od počátku, od těch prvních dní, kdy k nám dítě do mateřské školy nastupuje. Takže jedna z těch podmínek je, že má dítě právo na postupnou adaptaci. A toto právo bychom měli dětem dopřát jak my, tak rodiče. Budu se k tomu vracet pak ještě později, takže teď to nebudu více rozebírat. Určitě je tam poznamenáno, že musíme hledat tu správnou vyváženost a míru osobní svobody dítěte k té nezbytné míře omezení, které směřují právě za nějakými pravidly a za nějakými normami, které je nutné dodržovat a ke kterým děti vedeme. Takže to je zase takový bod v tom, že v té adaptaci jsme k těm dětem vlastně vstřícnější nebo ohleduplnější ještě, že jako víme, že si zvyká, ale slovy profesora Matějčka, s laskavou důsledností jsou věci, na kterých trváme. To znamená, i když dětem dáváme ten volný prostor, tak ale víme, že jim ho nemůžeme dávat bezmezně. Že prostě jsou situace a chvíle a činnosti, které nemůžeme opominout a které vlastně nás vedou k tomu, že tam tu nějakou míru omezení dětem dát musíme. Zase na druhou stranu, abychom si toho byli vědomi, když jsem před chvílí mluvila o
nějakém řádu pravidelnosti, který dává dětem pocit bezpečí, tak ono i toto vlastně k tomu směřuje, že i toto jsou věci, které, ač se to na první pohled jeví jako omezování toho dítěte, tak mnohdy vlastně to dítě ve chvíli, kdy to pochopí, kdy mu to dojde, že se vlastně tím řídíme všichni, že to tak dělají i ostatní děti a děláme to i my učitelé, tak vlastně se v tom také utvrdí a také mu to dělá vlastně dobře. Respekt potřebám dětí, dávat dětem jasné pokyny, samozřejmě působit na děti tím podporujícím pedagogickým stylem. A tady jeden velmi důležitý bod, být autentičtí. Děti, nevím, kde je berou, nikdy jsme je neobjevili fyzicky někde na jejich těle, ale děti mají radary nebo nějaké anténky, kterými opravdu dokážou velmi dobře vysledovat naši autenticitu. Tedy to, jestli jsme opravdoví, jestli to, co říkáme, myslíme vážně, jestli to, co děláme, protože jsme přesvědčeni o tom, že to tak má být, anebo jestli vlastně jinými slovy, kážeme vodu a pijeme víno. Takže a to děti velmi rychle odhalí. Takže to zase jako k nám taková, buďme autentičtí, buďme opravdoví, protože děti nám to velmi rychle odhalí, když nebudeme. No a pak taky je v psychosociálních podmínkách pro sociální směr vedení, to znamená opravdu podpora toho utváření sociálních vztahů. A když pak budeme dál, tak si můžete vrátit, protože se budu bavit o tom, co je jako rolí a poslání mateřské školy, tak až tam o tom budu mluvit, tak si vlastně můžete vzpomenout, že aha, ono to je i v těch podmínkách. Velmi zajímavá je i část organizace, kdy my se pořád necháváme mnohdy svázat nějakými pevnými pravidly a řády, které byly zavedeny už mnohem dříve. A oni totiž v podstatě dávají i nám jakýsi pocit bezpečí a jistoty. Ale my bychom měli být rádi, že jsme vyvázáni z toho, že nemáme někde rozvrh po minutách, co teď zrovna konkrétně budu dělat a co konkrétně se bude v mateřské škole dít, protože v tom je ta krása té osobnostní pedagogiky a toho přístupu, který můžeme v demokratické společnosti nabízet. Takže denní řád je řádem, má nějaká pravidla, máme něco nastaveno, ale měl by zároveň být respektující k aktuálním potřebám dětí. To znamená, že já, jestliže si připravím nějakou činnost, která vyžaduje od těch dětí opravdu příval energie a já uvidím, že děti jsou zvada, no tak přeci takovou činnost zrovna dělat nebudu. Nebo naopak nebudu děti příliš dlouho držet u činnosti, která je naopak jako utlumující, sklidňující, když prostě vidím, že ty děti potřebují už se hýbat a potřebují už tu volnou hru. A tam vlastně nám velmi, velmi pomáhá to jako odprostit se od nějakého toho nuceného, cíleného vzdělávání a dát těm dětem čas a prostor. Děti právo na své zázemí, klid a soukromí. A to soukromí, a to tam je opravdu explicitně vyjádřeno, je i nejenom třeba soukromí při hygieně, že teda když jde dítě na toaletu, nebo to tak, že má právo na soukromí, když si že ho potřebuje, ale i právě je tam explicitně vyjádřena ta možnost neúčastnit se některých činností. Jestliže prostě na tom dítěti vidím, že ne, že tohle tu činnost nechce, tak mu buď nabídnu činnost jinou, anebo ho nechám, ať pozoruje, nebo ať si samo najde hračku, která ho v tu chvíli zaujme a nedělám tím vůbec nic špatného. Plánovat bychom měli podle potřeb dětí. My samozřejmě máme nějaké plány dlouhodobější, nějaké cíle, čeho chceme dosáhnout, ale nikdy by tyto plány a cíle neměly přetlouct to, co zrovna vlastně
čím ty děti zrovna žijí, co zrovna aktuálně potřebují. A jestliže to já jako učitel vnímám, že ty aktuální potřeby jsou někde jinde, no tak si to, co jsem si připravila, nechám na jindy a přizpůsobím zkrátka tu činnost tomu, co ty děti zrovna potřebují. No a v organizaci určitě patří i další podmínky, které jsou hodně, hodně spojené právě i s dětmi, neříkám jenom, ale i s dětmi raného věku, a sice nepřekračujeme počet dětí. To znamená, opravdu se držíme, jako buďme rádi toho, že v té vyhlášce máme snížení počtu dětí na třídu, jestliže jsou tam děti mladší 3 let. Buďme rádi toho, že máme ty počty dětí alespoň tak, jak je máme, i když všichni víme, že bychom chtěli ještě méně, že bychom chtěli a máme takový příslib do budoucna, že bychom měli mít, že bychom se snad měli dostat na těch 20 dětí na třídu, ale dokávat to nemáme, buďme rádi za těch 24 a nenechme se manévrovat do nesmyslných výjimek přes tyto počty. No a pak taky v době adaptace a platí to nejenom u těch dětí netříletých, ale v době adaptace bychom měli ctít vlastně všechny děti, které vstupují nově do mateřské školy. A takže bychom v této době měli maximálně omezit nějaké spojování tříd, přecházení dětí ze třídy do třídy, třeba i výměnu učitelů a tak. Takže jakékoliv změny v adaptačním období bychom měli velmi a velmi zvažovat. V oblasti podmínek vztahujících se k řízení školy, tak určitě na rodiče dopadne to, jak máme nastavený, jak funkční je náš informační systém. To znamená, jak máme nastavenou komunikaci mezi námi, ale i právě třeba směrem k rodičům, k veřejnosti. No a pak je tedy na řediteli školy nebo na řízení školy spolupráce se zřizovatelem a dalšími subjekty. A to jsem tady vlastně označila vlastně zase hodně směrem k tomu, k těm dětem raného věku. Pak, když zřizovatel stojí o to, abychom přijímali děti raného věku, tak nám musí pomoct v tom, abychom vytvořili pro ty děti vhodné podmínky. A jestliže tam ta vůle a ta možnost není, tak prostě bohužel nemůžu takové děti přijímat. Tak, no, další oblastí je personální a pedagogické zajištění, takže tady zase, je to o nás, jako o těch konkrétních učitelích, takže že máme nějaká stanovená pravidla i pro naší práci a komunikaci mezi sebou, že si ta pravidla vymezujeme společně, měli bychom, znamená tak, jako potom pravidla třídy utváříme společně s dětmi, tak i ta pravidla pro výkon našich povolání, ať už pracujeme na jakékoliv pozici v mateřské škole, tak bychom taky měli mít nějaká domluvená pravidla a ty teda společně nejenom nastavovat, ale pak samozřejmě i dodržovat. Měli bychom se dále sebevzdělávat, což vy dnes zrovna činíte, a organizovat služby právě tak, aby byly optimální pro tu péči o děti. Takže jestliže vím, že v nějakých hodinách, a to víme, že prostě dopoledne je pro nás i pro děti to nejnamáhavější, tak nás tam musí být nejvíc. Jestliže vím, že sice provozní doba mateřské školy je od 6:30, ale to se mi tam sejdou 2 děti a do 8 tam se 2 dětmi, no tak tam asi nemusíme být ve 3 lidech. A to jsou prostě věci, které už vlastně z těch místních podmínek a z toho, jak to v té naší mateřské škole funguje, tak můžeme podle toho vlastně dobře nastavit. No a pak tedy mít profesionální přístup, a to ve vztahu jak ke kolegům, tak k rodičům, k dětem, ke komukoliv. No a zase významná část, která se přímo věnuje spoluúčasti rodičů, a takže vidíte, že tam je těch bodů také hodně. A sice teda je to partnerství, spolupráce, důvěra. Učitel by měl porozumět a vyhovět, pokud to jde, potřebám dětí i rodin. Měl by předávat rodičům informace o pokrocích dítěte, o tom, jak se dítěti v mateřské škole daří, co se naučilo,
měl by se s rodiči domlouvat na nějakých společných krocích při výchově a vzdělávání dítěte. Já musím říct, že jsem se zrovna na tyto dvě otázky ptala teď rodičů právě v přípravě té disertační práce. A bohužel jsem tam zjistila, že mnoho rodičů se vůbec vlastně o těchto věcech z mateřské školy nedozvídá, a nebo se to dozvídají nahodile, nebo na to, až když ten rodič sám o to požádá, tak je mu to sděleno. A o nějakém společném postupu při výchově bohužel stále ještě dost rodičů vlastně vůbec, jako ta nabídka z té mateřské školy nepřišla. Takže to je pro mě jako ten prostor, kde máme co zlepšovat, kde můžeme ještě být lepší. Ale ono se to samozřejmě to nejde ze dne na den a z hodiny na hodinu a zlepšuje se to s každou naší nabitou zkušeností. Protože zase, abych byla spravedlivá, tak zase na druhé straně vyjadřovali rodiče opravdu respekt k mateřské škole a v podstatě si nikdo z těch rodičů explicitně na mateřskou školu nestěžoval, ale tím, že se ve skupině objevili rodiče, kteří měli tu velmi dobrou zkušenost, kde právě to funguje a kde se pravidelně schází, kde jsou pravidelně informováni, tak třeba ti rodiče, kteří byli, když jsem se jich na začátku zeptala, jestli jsou spokojení s komunikací a spoluprací, tak byli, ale pak vlastně, když zjistili ty další informace, tak vlastně v závěru řekli, no my jsme vůbec netušili, že vlastně můžeme dostat víc, že můžeme dostat něco, co by nám mohlo pomoct při výchově třeba našeho dítěte, ale nevíme to. Zamlouvám, jestli nějaký... Určitě, jestliže komunikujeme s rodiči, tak se zcela jistě dozvíme i informace, které jsou opravdu soukromého charakteru, citlivého charakteru a jsme si určitě vědomi toho, že bychom nikdy takové informace neměli pouštět dát. Vyvarujme se nevyžádaných rad, to je také za mě taková z mé vlastní praxe, dávala jsem se na to vždycky velmi velký pozor, ale ono, když máte dobře nastavenou spolupráci s rodiči, tak to dokážete navlíknout tak, že vlastně nikdy nedáváte nevyžádané rady. Protože když s těmi rodiči komunikujete na začátku docházky dítěte do mateřské školy a už vlastně vám ten rodič lecos řekne a vy se na lecos zeptáte, tak potom můžete už vlastně krásně říct, jako no dobře, tak jako my tady jsme od toho, abychom sledovali, abychom viděli, tak já, když si něčeho všimnu, tak vám to samozřejmě řeknu a patří to k naší práci. A potom už to nejsou nevyžádané rady, ale jsou to opravdu erudované nějaké poznatky, které předáváme. Že bychom měli podporovat rodinnou výchovu, to už máme i v zákoně, a poskytovat poradenství a osvětu rodičům. Takže vidíte, že toho je hodně. No, tady zase pro připomenutí, jestliže se bavíme o tom, a bylo to tam několikrát, jestli se to postřehli, byly zmíněny potřeby dětí, no tak jestliže se bavíme o potřebách dětí, tak bychom taky měli vědět, jaké potřeby to jsou. Takže je to těchto pět potřeb, které pojmenovali Matějček s Langmajerem. Můžeme použít samozřejmě i jiný model potřeb, možná znáte Maslovu pyramidu nebo jiný způsob dělení potřeb, ale v každém případě třeba mému srdci je nejbližší toto dělení, které mi připadá, že je opravdu takové celostní a je za mě opravdu hodně zaměřeno na individualitu každého z nás. Takže za mě těchto pět potřeb. Ty potřeby samozřejmě nám přetrvávají po celý život, akorát se proměňuje jejich obsah, co tedy vlastně se zatím skrývá. A také se mění to, jak jsme schopni své vlastní potřeby oddalovat. Protože to, co je pro nás běžné, že teď něco dělám, teď mám nějakou povinnost, tak musím odložit tu svou potřebu, tak
to se vztahuje k nám dospělým, ale dítě těžko oddaluje svou vlastní potřebu. No, takže toho si musíme být vědomi. No a jestliže mluvíme o respektu k potřebám, tak zase je to v tom, že dáváme dětem pocit jistoty a bezpečí, dáváme jim tu pravidelnost, stálost, rituály. To je něco, co děti vyhledávají, milují a oni se v tom cítí dobře. Cítí se v tom velmi dobře a proto tedy jim to dopřávejme a vede to potom k tomu šťastnému prožívání. Zase, jestliže mluvíme o respektu k potřebám, tak bychom měli minimálně omezovat nebo minimálně zasahovat do organizace, už jsem o tom mluvila, takže nějaké spojování tříd, výměna personálu, ale i třeba mimořádné akce. Jestliže se budeme bavit o akcích, které jsou mimo běžný režim dne v mateřské škole, tak určitě bychom tyto akce neměli směřovat do prvních měsíců školního roku. Měli bychom si je nechat až do období, kdy už děti prošly adaptací. A to zase zejména, pokud jsou mezi těmi nově příchozími děti 2 nebo 3 leté, protože opravdu to pro ně není. Je to pro ně velmi těžké se zžít s tím novým prostředím a ještě pak teda ty další vzruchy okolo už na ně může být velmi moc. Takže to je takový nějaký úvodní vhled do toho, co nám vlastně dává rámcový vzdělávací program. A chtěla jsem vás tím vlastně uklidnit v tom, protože věřím tomu, že pracujete podle rámcového vzdělávacího programu, takže spousta těch věcí, která je důležitá, tak je tam uvedená a já věřím tomu, že je v hojné míře naplňujete v průběhu vaší praxe. Ale teď tedy, co ta adaptace a co na ní říká pedagogický slovník, takže v obecném pojetí je adaptace přizpůsobení se čemukoliv novému. A je to tam pak v pedagogickém slovníku do několika kategorií umístěno a popsáno, ale nás samozřejmě zajímá zejména ta sociální adaptace, která je přizpůsobení se člověka novým sociálním podmínkám. Tedy například z přechodu z jednoho stupně školy na druhý. V našem případě vlastně je to první setkání se dítěte s prostředím, nebo dost často první setkání dítěte s prostředím mimo rodinu. Adaptace určitě dětem prospívá, pakliže může být ta adaptace postupná. Ale jakákoliv adaptace, nějaký adaptační proces, který máme nastavený v mateřské škole, tak je vždycky z naší strany nabídkou pro dohodu s rodiči. Protože rodič samozřejmě nemusí na tu dohodu přistoupit z nějakého důvodu, ale v našem zájmu a v zájmu dětí je, abychom se s rodiči v co největší míře dohodli, aby ten adaptační proces mohl se uskutečnit, aby dítě mohlo opravdu plynule a po kouskách do té třídy vplout a nebylo vystaveno tomu stresu toho, když to řeknu, ostrého řezu, teď najednou na celý den. Věřím, že to všichni známe ze své praxe, protože se občas stane, že z různých důvodů prostě rodina nemůže dopřát dítě ty adaptaci postupnou. Zejména se to jedná třeba u rodiček, kdy začínají dávat třeba uprostřed školního roku, že se přistěhovali nebo se prostě změnila jejich rodinná situace, tak tam se to občas stane, že prostě nemohou, nejde to. O to pak citlivější musíme my být k tomu dítěti i k tomu rodiči, protože i ten rodič to vlastně, i rodič si zvyká a na to se dost často zapomíná. Jestliže tady mám napsáno adaptace s rodiči nebo bez rodičů, tak už jsem narazila právě na to, že nám je zcela jasné a zcela srozumitelné a i rodiče jsou na to připraveni a vědí o tom, že se adaptuje dítě. Že zkrátka dítě potřebuje nějaký čas na to, aby si zvyklo.
ale ne každý si uvědomuje, a ne ani každý učitel a už vůbec ne rodič, že se vlastně i ten rodič sám zvyká, že i ten rodič potřebuje se adaptovat, seznámit se s tím prostředím, s námi. A k tomu je zase fajn, jestliže využijeme možnosti, které máme ještě před nástupem dítěte do mateřské školy. Protože neměli bychom míchat adaptaci dítěte s adaptací rodiče. Zkrátka uskutečňovat je najednou. Pokud je to jenom trošku možné, tak je fajn, jestliže alespoň částečně toho rodiče zadaptujeme ještě před tím, než se nám dostane do každodenní péče dítě a než budeme adaptovat dítě. Prvními krůčky, které většina mateřských nebo hodně mateřských škol už dělá, tak jsou třeba na jarních měsících dny otevřených dveří. Bývají to různá setkání rodičů na zahradě a takové jednorázové akce. Jsou to opravdu první krůčky, ale velmi, velmi dobré a potřebné. Já jsem třeba ve své praxi šla ještě o několik kroků dál a velmi se mi to osvědčilo. A musím říct, že už mám tedy i ohlasy, když od kolegyň, které to zkusily po mém vzoru a setkali se s tím, že opravdu to má velký význam. Já jsem si zakládala na tom, že jsem opravdu velmi dbala na partnerské vztahy s rodiči a při přijetí každého dítěte jsem věnovala čas na individuální schůzku s každým rodičem. Nedělala jsem takové ty hromadné schůzky, nebo respektive ty se děly někdy na začátku školního roku, protože jsme zjistili, že když to děláme na konci předchozího školního roku, tak v září ty rodiče už stejně jako spoustu toho nevědí, takže lépe jim to říct si za čerstva. Ale co, k čemu sloužily ty schůzky individuální pro každého rodiče, to bylo vlastně takové první seznámení a taková první podaná ruka směrem k rodiči nebo k rodičům. Když víme, že dítě přijímáme, na takové schůzce se můžeme totiž zeptat na spoustu věcí, na které bychom se nemohli zeptat na schůzce, která by byla hromadná, která je pro všechny rodiče. Zároveň zase rodič nám tam řekne věci, které by nikdy nevyslovil na schůzce, kde jsou i další lidé. Má to velký význam, protože se tam dost často stalo to, že se tam ten rodič uklidnil, že vlastně tam došlo k tomu ujištění toho, jo, je to, dobře jsme se rozhodli, bude to v pořádku, bude tady v dobrých rukou. Protože zejména maminky, zejména v našich podmínkách, kdy kor třeba vlastně to zařazení dítěte mezi druhým, třetím rokem nebo i ve třech letech, tak je o nás pořád tak jako diskutováno, že jestli mají a jestli to není brzo a vždyť můžou být do 4 let doma a takové. No, ale rodiče mají různé důvody, proč vyhledávají mateřskou školu. Nás by na první dobrou nemělo vlastně zajímat, proč se ten rodič tak rozhodl, ale mělo by nás zajímat třeba, proč se vybral naši mateřskou školu, proč zrovna my jsme byli ti, které oslovil. A je úplně regulární, když rodič řekne, no protože vás máme nejblíž, ale můžeme se dozvědět i zajímavé informace o tom, že na nás dostal referenci, nebo že se mu u nás líbilo, protože třeba na webu máme napsáno něco, co ho oslovilo. Zkrátka těch důvodů, proč si vybral naši mateřskou školu, může být celá řada. A ty samostatné schůzky sice na jednu stranu, když se na to podíváte, že já sama jsem přijímala třeba kolem 20-25 dětí, krát hodina, hodina a půl čistého času, tak se to spočítejme, kolik teda času to bylo, ale já musím říct, že se mi ten čas vždycky mnohonásobně vrátil. Protože zaprvé zatím ten první krok toho, že opravdu nám záleží na nich a na jejich dítěti. Je tam opravdu to navázání toho vztahu, toho přímého kontaktu mezi rodiči a námi. A ušetří nám to zase na druhé straně spoustu času v těch podzimních měsících, kdy potřebujeme se věnovat dětem, kdy potřebujeme být u dětí, tak nás už rodiče tolik nezatěžují. Jako vždycky se najde rodič, který se na něco zeptá, na něco jako potřebuje, ale velice, velice se tím omezily tyhle ty
vlastně, když to řeknu, přepady rodičů mezi dveřmi, že by potřebovali zjistit nějakou informaci. Zároveň ještě jsem zavedla ve své praxi jedno pravidlo, že jsem, jednak jsem to dělala já sama, tím se ta pravidlo zavádí vlastně nejlépe, jestliže ředitel jde příkladem a sám to tak dělá. A sice já jsem tvrdila, a jsem o tom přesvědčená stále, že rodič se má každý den dozvědět něco hezkého o svém dítěti. Drobnost, ale něco, co jako čím dáme najevo to, že nám na tom dítěti záleží, že jsme si toho dítěte všimli během toho dopoledne a to prostě, ať už je to jako dneska snědl i to, co jindy nesnědl, dneska se poprvé hrál tady s kamarádem, dneska dělal toto, dneska zvládl toto. U dětí předškolního věku každý den najdete něco, na co můžete poukázat. Jo? I když to nebude nic objevného, nic velkého, tak ale připomenout to, že třeba jako, no a dneska dělali tohle a tohle. Jo? Protože to dítě se na to, když se ho na to rodič zeptá, tak se na to samo nespomene, ale takhle už ten rodič vlastně od nás získá nějakou představu a může se toho dítěte sám ptát, ale hlavně to zase utváří ten pocit toho bezpečí a jistoty tomu rodiči, že o to dítě je dobře postaráno. Takže to je k tomu jinak tady ten koláč, to spokojené dítě, spokojení rodiče, spokojené učitelky. To jsem trošku rozšířila pojmenování, které používal právě pan profesor Matějček a ten sice měl rovnici mezi spokojeným dítětem a spokojenou matkou. A já jsem to tady rozšířila na oba rodiče a dovolila jsem se nám přidat učitelky, protože jsme na půdě mateřské školy a mateřská škola opravdu potřebujeme, abychom byli spokojeni všichni. A já tedy ještě směrem k učitelkám říkám, abychom se nespokojili s tím, že rodič je spokojený. Protože, jak jsem už před chvílí říkala, byli spokojení i rodiče, kteří pak vlastně, když zjistili nějakou jinou praxi a nějaké jiné možnosti, tak říkali, aha, tak já se na to u nás zeptám, jestli by to taky šlo. Takže my bychom se neměli uspokojit tím, že rodič je spokojený, ale měli bychom stále být ti, kdo jsou proaktivní, kdo dojdou těm rodičům naproti. Tak. Když tady mám komunikaci s rodiči, zase nikdy by neměla probíhat mezi dveřmi. To, že se má dozvědět něco dobrého o svém dítěti, to ano, ale nějaká vlastně jako opravdu nějaká důležitá komunikace směrem k rodičům, ať už ta iniciativa je od nás, anebo jestliže rodič přijde s tím, že by s námi potřeboval něco řešit, tak to nikdy neřešíme v ukvapeně, třeba v návalu nějakých emocí, protože rodič může přijít v těch návalech emocí, ale hezky rodiče odkážu, ano, rozumím vám, pojďme, domluvíme si schůzku. Tím, že si domluvíte schůzku, tak zase dáváte tím na jeho zájem. Zároveň jste profesionální, protože se nezačnete s ním dohadovat tam, promiňte mi ten výraz, jako hokynáři, ale víte, že to chce svůj čas a chce to nějakou kulturu toho projevu a toho té komunikace. A zároveň to dávám i rodiči čas na to se připravit na tu schůzku, zároveň i ty emoce trochu ochladnou, takže i ten rodič, když přijde třeba druhý den, tak už je schopen být daleko konstruktivnější než v tom návalu emocí. Ale ono to funguje i naopak, když nás něco rozčílí, tak vlastně to neříkat tomu rodiči hned, ale vychladnout před tím a domluvit se na jindy. Společné akce zase, určitě společné akce ano, ale ne, jako někdy méně je více. Zase ukazuje se nám, že někde prostě už zase jsou rodiče tak přehlcení společnými akcemi, že a označují to rodiče sami, tak jakože my nechceme nevyhovět ani té mateřské škole, ani konec konců nechceme zklamat své dítě, ale dostáváme tak vlastně sebe i rodiče pod tlak toho, že my musíme zase něco vymyslet, zase je další měsíc a zase musíme mít nějakou dílničku, tak co tentokrát budeme dělat. No a maminka je celá zoufalá, protože za prvý
kde má zase vzít volné odpoledne a zase má něco tvořit, když zrovna jako to není úplně její krevní skupina a ona teda netvoří úplně ráda. Jo, takže to jsou věci, které bychom měli vždycky si tak jako v hlavě srovnat a ke společné akce, do kterých zapojíme všechny rodiče, tak bychom měli omezit opravdu jenom na několik akcí do roka. Já si myslím, že se vystačíme třeba se 2-3 akcemi v průběhu roku. Ale rodiče můžeme zapojovat jiným způsobem, takovým, že dobrovolným, já nevím, teďko budu říkat příklady z mateřských škol, sobotní výlety, pojďte s námi na výlet, takže můžou jet ti, kdo zrovna mají čas a chuť, tak můžou vyrazit na výlet společný, nebo rodič má nějaké zajímavé povolání, přijde ho dětem ukázat do mateřské školy. Zkrátka těch příležitostí se určitě najde celá řada. A jestliže ty rodiče ponouknete k tomu, že jestli mají vaší mateřské škole a dětem co nabídnout, takže to budete vítat, tak určitě i rodiče třeba přijdou sami s vlastní iniciativou. K té besídce tady prosím, proto ji mám tak vyznačenou, protože zejména, jestliže, vemte si, že děti v září nastoupí, do nějakého října se adaptují a my už v listopadu nacvičujeme na besídku, aby tam děti řekly básničky o sněhu, který v životě neviděli. Jo, rozmysleme si to, jestli chceme opravdu takovou besídku, jestli nechceme spíš prostě setkání, společenské posezení, společně strávenou chvilku rodiče, děti a my, protože to úplně stačí. Nemusí to být spojeno s žádným pro mě až potupným nácvikem a drillem směrem k dětem, protože zase tím stresujeme sebe, ale stresujeme i ty děti, protože když my sami jsme pod tlakem, aby se to ty děti fakt naučili, tak to ty děti cítí a jo, takže fakt není to potřeba. A ukázat, co se děti naučily v mateřské škole, můžeme úplně jinými způsoby, než tím, že děti takto předvádíme. Už se nám trošku nachyluje čas, takže budu muset asi zrychlit, ale už jsme teď v těch opravdu pro mě nejdůležitějších věcech, o kterých musíme přemýšlet, jestli chceme, aby to dítě bez té maminky se cítilo u nás dobře a aby se i ta maminka cítila dobře. Takže měli bychom si být vědomi toho, že v rodinách jsou různé výchovné styly a podle toho, jak rodiče byli sami vychováváni, tak vychovávají dost často své děti a taky se nám proměnily potřeby a očekávání rodin. Na ta očekávání se právě třeba můžete zeptat na té individuální schůzce. A jestliže se na to zeptáte, tak tam můžete krásně, máte tam vlastně příležitost k tomu, abyste mohli ta očekávání rodičů korigovat, abyste si tam mohli s rodiči vyjasnit, že jsou očekávání, která naplníte, která jsou ve vašich silách nebo než kvůli dokonce povinností mateřské školy, ale pak, že jsou očekávání, která určitě nenaplníte. Jako takový jeden vyloženě ukázkový příklad je, jestliže vám přijde rodič a řekne, no já bych chtěla, aby jako bude tam někdo se věnovat naší Evičce. No, tak aby ten rodič od vás dostal tu informaci, no samozřejmě, že se tam někdo bude věnovat Evičce, ale nebude se věnovat jenom Evičce. Nemáme tady nikoho, kdo by byl jenom pro to jedno konkrétní dítě. Jestli je vaše představa taková, že se budeme starat, že tady bude osoba vyhraněná přímo pro jedno dítě, tak v tom případě nejsme služba pro vás. V tom případě musíte hledat chůvu nebo nějakou jinou osobu, oslovit babičku. Ale my tady individualizujeme, to znamená, že ano, má učitelka na starosti celou skupinu dětí, ale vycházíme z potřeb dětí, sledujeme, co děti zajímá, o co mají zájem, čím je rozvíjet. Takže vlastně vysvětlit těm rodičům ten rozdíl mezi individuálním a individualizovaným. Tedy, že individualizace ano, ale individuálně jenom ojediněle. No a také se nám proměnila rodina. Určitě byla rodina jiná dříve a dnes, takže třeba kolegyně, které už jsou v praxi delší dobu, tak zažily jiné rodiče,
jiná očekávání, jiné požadavky, ale prostě doba je taková a my dnes máme na své okolí také jiné požadavky, než jsme měli třeba před 20-30 lety. Je to zcela přirozené. Takže určitě ty změny jsou, ale měli bychom je být schopni respektovat a akceptovat. A máme jedinečnou příležitost v mateřské škole, protože mateřská škola je jediné místo, jedinou školou, kde vlastně máme každodenní kontakt s rodiči. Takže jestli někdo může ty rodiče trochu ovlivnit a trochu to jejich smýšlení o možnostech školy a o možnostech jejich dětí trochu usměrnit, tak jsme to právě my. Tady vidíte různé motivy rodičů pro umístění dítěte do mateřské školy a ty motivy dost často jsou sloučené, že zkrátka to není jeden motiv, ale je to nějaký soubor potřeb toho rodiče, který ho vede k tomu, že žádá o umístění dítěte do mateřské školy. A nás by to v žádném případě nemělo zaskočit a určitě by pro nás to nemělo být znakem toho, že budeme toho rodiče nějakým způsobem hodnotit, soudit, že budeme nějakým způsobem vlastně mu dávat najevo nějakou svou nevoli. Protože jsou to zcela regulární motivy. A samozřejmě, že nejsou všechny, byla by jich celá řada. Určitě je dobré komunikovat samozřejmě bez předsudků, bez nějakého, když nám přijde maminka taková, onaká a ona je a ona dělá a ona tohleto, tak určitě to si nepomůžeme. Takže opravdu přistupovat k rodičům bez předsudků, s respektem a nastavovat partnerskou komunikaci a určitě v době adaptace, zejména v době adaptace, si můžeme velmi pomoci přínosy moderních technologií, protože vlastně není nic lepšího, než když já můžu v průběhu dne hned toho rodiče uklidnit, že je všechno v pořádku, dítě se má dobře. Já jsem třeba tehdy, protože já už jsem pár let teď teda mimo praxi s dětmi a v té době ještě nebyly mobily na tom tak, abychom mohli vyfotit a poslat jednoduše fotografii, ale používala jsem tehdy SMSky. Dneska máte i tu možnost vlastně děti vyfotit při nějaké činnosti a poslat tomu rodiči tomu tu fotografii a to ten rodič velmi ocení, protože je to něco, co mu velmi pomůže. Na druhé straně, když mluvím o fotografii, tak zažila jsem teď v nedávné době mateřskou školu, kde měli na poličce vyrovnány fotografie a každé dítě tam mělo fotografii své rodiny, nebo některé dítě tam mělo celou rodinu, některé dítě tam mělo jenom maminku, někdo tam mělo pejska, sourozence, zkrátka každé dítě tam mělo svou fotku, ke které se mohlo vztáhnout ve chvíli, kdy smutnilo, kdy mu bylo smutno, kdy si vzpomněl na maminku nebo na brášku nebo na někoho a mohl teda jít k té fotografii a třeba tam naznačit pusu, anebo tam něco říct, anebo se na ně jenom tak podívat. A měli tam ty děti vlastně po celý rok, že viděli, že tam něco z té rodiny je s nimi. Určitě zase mě to teď přivádí na to, že bychom měli dětem dopřát, pakliže mají něco z domova, na co jsou zvyklí, ať už je to plyšová hračka nebo nějaká jiná hračka, nebo děti někdy mývají nějaké různé hadříky, pleny, něco prostě, co je jejich, tak dopřejme to dětem, neberme jim to, protože to je pro ně to spojení s rodinou a oni až se zvyknou. To je vlastně potom jeden ze znaků toho, že poznáte, že si dítě dobře zvyklo, protože ve chvíli, kdy se adaptuje, tak už tu pomůcku zpravidla, ne vždycky, ale zpravidla nepotřebuje a vlastně někam odhodí. A jenom si v průběhu dne třeba na ní vzpomene, anebo pak už ani nespomene. No a vizualizace zase jak dětem, tak rodičům co nejvíc ukazovat, tak, aby se vytvářela ta představa, co vlastně se očekává nebo co od nich můžeme vyžadovat. No a ve vztahu k dětem bychom měli v době adaptace být opravdu pro ty děti srozumitelní, takže mluvit ustálených slovních spojeních, krátkých větách,
nekudrlinkovat věty a samozřejmě používat správný mluvní vzor a artikulaci, využívat očního kontaktu, zase tady vidíte vizualizaci a taky ověřování pochopení. To znamená, že si kontroluji, že to dítě mě jednak vnímá, že ví, že s ním mluvím a ověřit si to, že porozumělo tomu, co jsem mu sdělovala. Vzdělávací cíle pro období adaptace by určitě měly vycházet od dítěte, od toho nejdůležitějšího, co dítě potřebuje, tedy od toho, aby se dokázalo obsloužit, aby si dokázalo říct, že potřebuje na toaletu, že má žízeň, že má hlad, tak to jsou věci, které vlastně nás zajímají v tom prvním období nejvíce. A pak samozřejmě poznáváme to nejbližší okolí, takže věci a lidi kolem nás. V realizaci činností zase jednoduché, časově nenáročné, z nejbližšího okolí, od jednoduchého ke složitějšímu, od známého k neznámému, od konkrétního k abstraktnímu. To jsou takové vlastně zásady, které jsou všeobecně známé a věřím, že v hojné míře uplatňované, ale měli bychom si je stále připomínat. No a samozřejmě by dětem měl zůstat dostatek prostoru na volný pohyb a hru. No a role mateřské školy. Socializace, nejzákladnější poslání mateřské školy. A pokud se bavíme o adaptaci na mateřskou školu, tak je to opravdu ve velmi velké míře vlastně první vstoupení toho dítěte do jiné sociální role, do jiné sociální skupiny a dítě tak nabývá vlastně jednak ty vrstevnické vztahy a také vztahy s dospělou autoritou. A už velmi rychle výchova, vzdělávání a péče, protože předškolní vzdělávání je v rámcovém vzdělávacím programu popsáno jako soubor těchto tří složek, takže opravdu začínáme od péče, zase je to ten respekt vývojovým potřebám a možnostem dítěte, podpora sebeobsluhy a samostatnosti, výchova, předávání hodnot, nastavování a dodržování pravidel, respekt druhým, a podpora rodinné výchovy. No a vzdělávání zase, zasledování vývojových specifik, kdy víme, že děti jsou přirozeně egocentrické, mají konkrétní myšlení, ale zároveň jsou zvídavé a mají zájem o všechno, co jim předkládáme. Takže bychom měli velmi, velmi zodpovědně dětem nabízet to, co je významné. Rozvíjíme klíčové kompetence a také tím, že víme, že děti jsou že se vyvíjí nerovnoměrně, každé jinak, každé v jiném čase, v jiné oblasti, tak i proto jsou vlastně výstupy rámcového vzdělávacího programu nezávazné a jsou směřované ke konci předškolního období, nikoli po nějakých etapách. Volná hra má, nebo hra vůbec má velký význam. Mluví se často o volné hře, ale my v mateřské škole víme, že volnou hru můžeme velmi, velmi dobře jako podnítit nebo nahradit dobrou vzdělávací nabídkou, protože jestli tam dobře připravíme vzdělávací nabídku, tak v podstatě naplníme náš vzdělávací cíl, protože když je ta nabídka dobrá, tak se z té vnější motivace, tedy z toho našeho nějakého vzdělávacího cíle, stane ta motivace pro to dítě vnitřní, to znamená, to dítě to zaujme, chce to dělat, dělá to se zaujetím a pak v podstatě se to téměř rovná volné hře. A pak samozřejmě nezapomínáme ani na další typy her, jako hry s pravidly, a nezapomínáme, že hra je přirozenou formou učení. Tak to je z mojí prezentace dneska všechno. Jo, tady. Dostali jsme informace, že zřizovatel bude navyšovat jaký... A lze tomu nějakým způsobem zamezit. No, je přirozené si o tom popovídat se zřizovatelem, to určitě. A i ono se to teď objevuje, to jsou taková ta tichá pošta.
jestli to dobře vyrozumívám, protože se to teďko opravdu dost často to slýchám z různých stran s ohledem na ukrajinské děti, které budou samozřejmě asi ve větší míře navštěvovat mateřskou školu. Ale prosím, nepředbíhejme tomu, co ministerstvo připravuje. Vy byste měli ještě v tomto týdnu dostat nějaké informace, nějaké pokyny, takovou nějakou kuchařku nebo informační leták směřovaný k zápisům do mateřské školy v letošním školním roce. A jinak určitě je to o konzultaci se zřizovatelem. Přednostně byste určitě měli přijímat děti, které jsou nárokové. To znamená, že byste měli určitě dávat přednost těm dětem tříletým a starším. Individuální situace bude tam, kde máte samostatně zřízenou třídu pro děti dvouleté, ale je to opravdu o velké komunikaci se zřizovatelem. Ale jinak výjimka z 24 až na 28 dětí ve třídě je prosím výjimka, kterou nám umožňuje školský zákon, ale je to pro výjimečné případy. A neměli bychom se nechat manipulovat do toho, že to vlastně je nebo bude běžná praxe. Včera jsem měla shodou okolností rozhovor taky s učiteli, a tam dokonce paní ředitelka říkala, no ale tady to je nastaveno v mateřské škole ještě z doby, kdy já jsem tady nebyla. Tak jsem jí říkala, tak paní ředitelko, udělejte to, že oznámíte zřizovateli, že od dalšího školního roku nechcete uplatňovat tuto výjimku, protože jako opravdu jsou zřizovatelé, kteří to napsali, že je to na dobu neurčitou a vůbec se nechtějí s paní ředitelkou o tom bavit, ale když se podíváte do školského zákona, je to opravdu odpovědnost ředitele školy. To znamená, když se pak něco stane a to s tím jako opravdu klidně, jako a můžete jít v dobrým a hezky s tím zřizovatelem, nemusíte se tam jít s ním dohadovat a hádat. Ale jako už vlastně i v běžné práci mateřské školy máme velikánskou odpovědnost za děti, za to, co se ve třídě děje, ve škole děje. A tím, že žádáme o výjimku z toho maximálního počtu, tak se ředitel zavazuje, že to nebude na újmu ani potřebám a bezpečí dětí, ani tomu vzdělávacímu procesu. Jo. Takže když se pak něco v té mateřské škole stane, a jakože to nikomu nepřeju a nechci přivolávat, ale kdyby se nedej bože něco stalo, tak se toho ředitele nikdo nebude ptát, jestli byly dobře natřený lavice a jestli bylo toto nebo tamto, ale budou se ptát, kolik dětí bylo zapsaných ve třídě. A jestliže ten ředitel pak řekne, že bylo zapsáno 28 dětí, tak se s ním žádný soud nebude bavit. Pokud je přítomná chůva, je nutné snižovat počet dětí. No vidíte, tak jsem přece jenom našla. Ano, snižování počtu dětí ve třídě je potřebné i v případě, že máte chůvu, protože vlastně ta chůva vám tam zajišťuje to, že tam v podstatě by tam téměř po celý den nebo po celý den neměla být učitelka sama. A v těch hodinách nejfrekventovanějších je potřeba, aby vás tam bylo ještě víc, a to i přes ten snížený počet dětí. Ano, je to povinnost. Jestliže máte dvouleté děti, je to ve vyhlášce a vyhláška je právní předpis a to vám neříká, že něco můžete udělat a že by to bylo fajn, ale nastavuje vám to. Takže ano, snižuje se a mělo by se to snižovat ze 24 dětí. Jo, to znamená, jako vemte si, ono sice výjimka z nejvyššího počtu dětí je popsaná ve školském zákoně, což je vyšší právní předpis, ale jde to jedno proti uplatnění na jednou, jde vlastně proti sobě. Jo? Takže to, že můžeme zvýšit nebo snížit počet dětí ve třídě podle školského zákona, tak to má úplně jiné důvody a jiné opodstatnění, než to, co je potom psáno konkrétně v té vyhlášce. Protože v zákoně to je staženo ke všem typům škol
A je to výjimka, kterou bychom měli uplatňovat právě v průběhu školního roku, když nastane nějaká nečekaná situace, přistěhuje se jiné dítě, potřebujeme umístit prostě dítě v průběhu školního roku, které třeba je v povinném předškolním vzdělávání. Stane se prostě nějaká situace třeba v obci, nějaká změna rodinné situace a rodiče to moc potřebují, tak potom v tu chvíli na nějakou tu přechodnou dobu, ano, tam na to jsou ty výjimky. Ale neměla by ta výjimka být od začátku školního roku. A jestliže víte, že máte ve vyhlášce, že když máte tyhle a tyhle děti, tak na ně snižujete počet dětí ve třídě, no tak je přeci potom nelogické je na druhé straně zase zvedat. Takže v tom případě je to na jednání se zřizovatelem, abyste si srovnali, jestli tedy ty děti mladší tří let chcete nebo nechcete přijímat. Protože jestliže jim nemůžete dát ty podmínky, tedy aby jich té třídě bylo méně, tak v tu chvíli tam pro ně není místo. Jo, v tu chvíli tam nemají co dělat. Protože jim nemůžete dát ty dobré podmínky, které potřebují. Co když nám dvouleté dítě nic nesní, odjída nás odstrkuje, já neci. No tak ho nechte, jo? Protože ono vás buď bude vás odstrkovat nějakou chvíli, některé dítě i vydrží déle, ale vaší povinnosti je dítěti jídlo nabídnout, nikoliv to do dítěte nasunout a věřte, že žádné děti u nás neumírají hladem, takže prostě to dítě si buď časem zvykne a uvidí, můžete ho zkusit motivovat tím, že nám třeba vím, že se osvědčovalo to, že jsme dítě, které špatně jedlo nebo nechtělo jíst, tak jsme ho posadili k dítěti, které naopak jedlo velmi, velmi dobře. A no tady jako jestliže maminka sedí, hleďte, to jsou, ano, takovéhle jednotlivé případy se stávají, ale to je prostě potom na odpovědnost toho rodiče. No. Máme ve třídě dvouletý chůvu a kapacita, krásná práce. Krásná práce, paní Honcigová, jestliže máte 15 dětí a máte tam chůvu, a tak je to bezva. Dvě dvouleté děti, možnost nebo je možnost, když mám kurz asistenta. No bohužel chůva nám ve vyhlášce nezůstala. To znamená, že budete moct mít chůvu jenom v rámci šablon z operačního programu. V novém operačním programu Jan Amos Komenský, který bude od příštího roku, tak se počítá se šablonou, která bude slučovat ty současné šablony, které byly v tomto operačním období, teda OPVVV, kde jsme měli školního asistenta a chůvu a bylo to zvlášť, tak v tuto chvíli je to, to bude sloučené. Takže budete moct mít, ale jenom ze šablony. A nebo můžete využít spolupráce s úřadem práce, někdy bývají možnosti zapojení člověka z úřadu práce. No, tady zase kolegyně popisuje tu nedobrou praxi, tedy, že mají výjimku nahoru i dolů. Děláme pro rodiče konzultace, bezva. Tady taky. U nás mají rodiče možnost konzultací, ale nevyužívají. Pouze když si je voláme my, potřebujeme něco pořešit. Je to určitě krok správným směrem, ale zkuste, jestli chcete a máte opravdu chuť do tohoto dělat, tak musí být ta iniciativa z vaší strany. Ze strany rodičů ta iniciativa nepřijde, musíme my být ti proaktivní. Takže jestliže si je začneme zvát v nějakým pravidelným intervalu, ono stačí několikrát do roka, zase nepřehoďme rodiče tím, že budeme zvát co týden, ale zvěme si je, já třeba to vidím někde jako třikrát, čtyřikrát do roka, že může takové setkání být, stačí třeba i dvakrát, to si vyhodnotíte vy podle svých možností a podmínek. V každém případě si musíte pak dát pozor na to, abyste opravdu měli tomu rodiči co říct. To znamená, třeba jestli pracujete s portfoliem, můžete ukázat dětské portfolio. No, tady to jako byste ani neměla dělat, jo? Já si nemůžu dovolit stát půl hodiny s maminkou v šatně a povídat si s ní. Tak to taky jako není, to právě jako bychom dělat ani neměli. Jo, takže je to o tom ve vyhraněném čase dělat konzultace. No, s těmi hracími prvky na zahradě pro děti mladší tří let je to někdy
svízel, ale určitě najdete i hrací prvky, které jsou i pro děti mladší 3 let. Ale jsou, existují, jsou v nabídce prvky, které jsou pořizovány. O tom, že by se neměly navyšovat počty dětí ve třídách, tak o tom určitě mluvím všude, kam přijdu, takže to se můžete spolehnout. Den otevřených dveří dopoledne nebo odpoledne? No, den otevřených dveří by měl být den, to znamená vlastně mít tam nějakou možnost i dopoledne i odpoledne, aby si každý mohl vybrat, kdy se mu hodí víc. V případě, že zvažujete jenom jednu z těch variant, tak asi bych spíš volala odpoledne než dopoledne. Asi už nic. Tak vám moc děkuju, mějte hezký zbytek dne a těším se zase někdy jindy na viděnou, naslyšenou.